Tak, krásný večer, protože to natáčím večer. No, vybrala jsem si pro vás dvě varianty pro dnešek. Tak nějak se mi líbí, no víte co, byly by tři, kdybych to nesnědla, tu třetí. Moje milá sousedka mi prostě dneska dala takovejhle dárek. Roztomilý dárek. Jsou to čokoládky s alkoholem. To já mám hrozně ráda. Takže můžete si vybírat, já nevím, jestli je to dobře osvětlený, koukám, že blbě. No, tak použijte intuici. Takže máme tady fialovou flaštičku. Psáno je tam Galliano. To bude první varianta a druhá varianta je Boulard. Je tam psáno. A je to taková oranžová flaštička. Hned se na ně po výkladu pustím. Nebo do nich pustím. Uvidím, co v nich taky, nebo co nám přinesou ty karty. Jo, na základě výběru té varianty. Takže dáme na stranu tu oranžovou. Jaká bude otázka? Já bych to dala na vývoj situace. Vaší, jakýkoliv. Uvidíme, co nám to ukáže, jo? Tak. Jo, a bude to na červen. Jo, červen. Jsem teď přemýšlela, co bude za měsíc. Dobře, tak. Jdeme na to. Takže první varianta, fialová flaštička. Jaký bude, nebo jaký bude vývoj situace, jakýkoliv situace. Ať už ve vztazích, práci, kdekoliv, jakkoliv, jo. Vývoj situace. Máme tady úspěch. Otočeně poustevníka. Máme tady prince poháru otočeně. A máme tady velekněžku. Spod balíčku rytíř pohárů. Tak, v čem bude úspěch? Budete se dostávat z nějaké ztráty. V tom bude úspěch, veliký úspěch. Poustevník otočeně. Čeho se to týká? Vize. Pomalu si tam ujasňujete, co vlastně chcete. Díky tomu poustevníkovi, jo? Protože už i z toho poustevníka pomalu odcházíte. Poustevník je uvědomění, takový až jakoby trošičku i samota, sám se sebou. A tenhle ten proces teď u vás dojíždí. A přichází vám tam už nějaké ty vize. Není to úplný, ale přichází to. Co nám značí princ pohárů? Tak. Já bych řekla, že to je ohledně, teď to tam cítím na takovou energii vaší. Energie, vášně, to je jakoby pro určitý lidi z vás, kteří se na to teď dívají. A pak je tam ještě další varianta, že se to týká samozřejmě ohledně nějakého muže. A tam se trošičku jakoby probouzí v něm ta ochota něco udělat, někam se zvednout, jo, ale je to ještě takový jako rozjezd, jo, něco takového mi tam běží. Velekněžka, čeho se nám tam týká, a partnerství otočeně. Je tam něco, ale jakoby celý mi to jde jako na startu, jo, jakoby kdyby něco se blížilo.
Je to ještě takový jakoby utajený, ale má to nějakou hloubku. Jo, dáme ještě svět, no, pohodlí, královna disků, to je pod rytířem pohárů, hlava, jo. Je to v procesu myšlenek, tohleto všechno. Já se ještě podívám do Lenormandek. Takže jaký bude u vás vývoj, jakékoliv situace na měsíc červen. Tam zase asi nevidíte. Nevadí, já vám to povím. Tady se mi ukazuje konkrétní situace. Někdo opravdu už si dělá ty vize, tak se mi to tady potvrzuje. A vypadá to ohledně i zázemí, nebo je v zázemí a tam si takhle jakoby dumá. Co je ale hodně pozitivní, je to jakoby do budoucna hodně prospěšný, tato vaše vize. Je tam trošičku problém váš strach, ale ten se taky zpracovává, jo, proto je tam takový to řízení, jak mi tady vyšla ta kartička řízení a taková ta energie té vášně. Potřebujete jakoby se probrat, jo, něco v sobě jakoby probudit. S tím se trošku perete. Ta druhá varianta ohledně nějakého muže, tak ten muž, ať už vy, tazatelé, muži, nebo když se ptá žena, tak ten možný muž, jakýkoliv muž, třeba váš manžel, nebo přítel, nebo budoucí nápadník, tak se právě jakoby k něčemu probírají, něco potřebují vyřešit a je to ve vztahu k vám, anebo mi tam jdou i finance. Jo? Takže mělo by to dopadnout dobře. Měl by ten, co se s tím trošičku tady pere, teďko o čem jsem tady mluvila, to zvládnout. Je to jakoby vývoj, jo, takže v tom červnu právě to tam začnete startovat a takový ten pocit těžkosti, který vy tam vnímáte, anebo u toho druhého protějšku, tak se tady otáčí, jo, takže mělo by se to zvládnout. Netvrdím, že to bude v tom červnu už, ale je to na startu. Já se schválně podívám ještě do nějakých těch kartiček andělských, mám pocit. Je tady, vidíte to? Je tady otočeně pokrok. To znamená, že opravdu je to na startu. Protože kdyby to bylo narovnaný, tak už to rozjedete. Jo? Tak to celý vnímám, tenhle ten výklad. Jsi vůdce, zase otočeně. Jo, vidíte to? Ale zvítězí láska. Takže to je přesně ono, jo. Řekni, co si myslíš otočeně. Opět, jo. Je to ve vás. Jo, a nebo v tom protějšku. Teďko záleží, na co se vy ptáte, nebo jestli se ptáte na někoho, vytazatele, anebo na sebe sami. Jo, takže si to tam dosaďte. Každopádně zvítězí ta láska. A to je ta cesta. Jo, já vám tu kartičku ještě ukážu zblízka, aby to na vás zapůsobilo. Takže to si myslím, že jako je to vaše vodítko. Jděte za tím, jo? Takže první variantu jsme zvládli. A jdeme na druhou, jo?
trvá, to nevadí. Tak jdeme na oranžovou flaštičku. Tak, jaký bude váš vývoj, vy, co jste si vybrali oranžovou flaštičku? V jakékoliv situaci nebo vztahu, to záleží, na co se ptáte. Nebo jestli se ptáte přímo na sebe. Tady něco chcete hodně vědět. Takže máme tady princeznu pohárů. Máme tady otočení velekněze. Máme tady zamilovaní. Máme tady odvahu otočeně. Máme tady nadbytek otočeně, 4 poháry. Ještě to cítím. Jo. Dobře, tak je tam dám. Máme tady příměří. Máme tady prince mečů. Zase hlava. A máme tady umění. Královna holí, to jste vy. Dobře. Jdeme na rozebrání těchto kartiček. Takže, princezna holí, co nám to značí? To je taková kartička, která vítězí nad strachem, jo? Nebo se snaží vítězit nad strachem. Tady ale opravdu jste tady hodně, asi jste si vybírali tuhle flaštičku, protože je tady dychtivost. Po výsledku. Tak, princezna holí. Odhodlání, 6 mečů, myšlenka, hlava, ano, odhodlání, jo, ta hlava. Je tam opravdu silný proces u vás. A může to být i u toho, na koho se ptáte. Pozor, jo, protože mi tady vychází velekněz, což je karta buď manželství, nebo takový muž, jako mužská energie. Je to taky učení, zkoušky v životě, ale máme to tady otočeně. No dobře. Co nám značí velekněz? Otočeně. Nejistota. Ten muž je v nejistotě. Pak karta zamilovaní. Láska, rytíř disků, důvěra. Jo, takže pod zamilovaní nám vyšla karta důvěry, což je taky karta lásky. Jo. Tam je to takový jako jasný. A je tam rozhodování. Karta zamilování je taky o rozhodování. No, to je zajímavý. Pak tady máme otočeně kartu odvahy v Římě. Ale otočeně, takže je to pro někoho dost těžký. Tady já mám pocit, že někdo opravdu sbírá odvahu vám něco vyznat. Třeba vy, co jste bez partnera. Pokud to budu převádět na ty, co partnera mají, tak je tam třeba rozhodnutí ke stvrzení manželství. Pokud už jste sezdaní, tak to cítím na nějaký nebo dořešení problému mezi vámi. Jo?
vždycky se to tam dosaďte, to, jak se ptáte, a já vám tady jakoby, že všeobecných, jak bych to nazvala, je to všeobecný výklad, takže si to tam vždycky nějak pospojujte, protože já tady můžu, že jo, tím, že vás tam je hodně, to nemusím tak tolik vysvětlovat, už asi to i znáte, vy co koukáte a umíte si to dosadit, jo, na tu situaci, která je vaše, podle těch iniciálů, co já tady říkám. Tak máme tady otočeně nadbytek 4 pohárů, co ona značí. Hojení, ano, jo, protože tam i docela ty emoce jedou jakoby řekla bych, na plný obrátky, takže už je tam i únava. A já to nějak cítím, nemůžu si pomoct na ten protějšek, jo. Ne přímo na vás, i když některých se to může týkat, jo, v některých jakoby případech. Ale spíš to cítím na ten protějšek, na kterýho se ptáte. Takže mi to přijde do vztahu přímo, jakože se ptáte na vztahové oblasti. Tak, pak tam máme otočeně příměří. Karta Anděl úspěchu svět. Takže uzavření určité kapitoly a počátek nové. Takže něco starého uzavřete, nebo ten dotyčný, a začne to jinak. Buď, anebo úplně něco od začátku. Pak tam máme prince mečů, domov, 10 pohárů. Tady se pracuje na spokojenosti a dotyčný se snaží trošičku změnit staré myšlení. Usekává to, jo, takže opravdu je tady nějaká práce, snaží se na to přijít, jak to udělat. Nebo někteří z vás, jo, co se ptáte. Pak tam máme kartičku umění otočeně a to je partnerství, jo. Takže je evidentní, ale je otočeně. Je evidentní, že jde opravdu o vztahy. Takže tady se někdo rozhoduje opravdu pro nějaký vztah, asi s váma. To je jeden příklad, nebo ne příklad, ale možnost, jedna možnost. A jak říkám, dosaďte si to, jaký život žijete. Jestli jste už s partnerem nebo v manželství, tak tam určitě jde o obnovu toho vztahu. Může tam být taky... Ne, to mi tam neběží, žádný ukončení. Ne. Takže tak. No a ve spod balíčku tam máme královnu holí, to jste vy. Takže to prostě vy jste jako prošli hodně velkou transformací. A máme tady váhy, jo, spravedlnost. Takže vy se opravdu snažíte o velkou rovnováhu v tom životě. V tom červnu je možný, že vás něco ohledně tady toho protějšku trošičku bude vyvádět z kolejí vaší vyrovnanosti. Teď jsem mluvila přímo k ženám. Pokud budu mluvit k mužům, tak ta královna holí vás opravdu inspiruje k tomu, abyste se rozhodli, abyste ty kroky nějaké už vůči ní udělali. Pokud budu mluvit o mužích bez partnerek. Pokud budu mluvit o mužích zadaných, tak je tam zapotřebí změnit energii, jo, vůči ní. Tak, já se ještě podívám do Lenormandek. Takže vývoj situace.
No. Je to tak, jak mi to tady vyšlo. Tady mi zase opět vyšel konkrétní příběh. A například takový, že kdysi tady proběhlo jakýsi zalíbení nebo románek například. Ale došlo tam jakoby takovému hlubšímu zalíbení. Jo, opravdu jde tady ten dotyčný, nebo no, ten protějšek se asi bude chtít s váma spojit. Je tady nějaká komunikace. Ať už v hlavě. Mně to přijde, že i v hlavě, jo, že ten dotyčný opravdu s váma mluví jako v hlavě, no. Může být i tohle. Protože tam je pořád takový to nakopnutí se, jo, rozhodnout se. A jede tady hodně hlava, teda musím říct, do budoucna. Je tam pak změna, aby se už jakoby fakt něco udělalo, jo. Aby se opravdu ta karta i ty únavy, jak nám tady vyšla, emoční, kdy se pořád nad tím přemýšlí, jako už jako přerušila, jo. Je tady karta hvězdy, takže je tam opravdu i ochrana a je tam i myšlenky hodně na vás tazatele. Jo, i vy myslíte na ten protějšek. A říkám, i kdyby to bylo, že už jste zadaný, tak je možný, že vy jste někoho poznali, anebo v té zadanosti jste prostě něco zažili a je tam zapotřebí něco srovnat. Každopádně, opět nám tady vyšla jako u prvního balíčku, což je zvláštní, ta těžkost, kterou vy tam jakoby navnímáváte, nebo ten dotyčný, tak se otáčí vzhůru nohama, to znamená, že se to pročišťuje. Jo? Takže vývoj je v procesu v tom červnu. Já bych tady ještě vyložila ty taky. Teď mi tady chrápe pejsek. Takže jestli ji uslyšíte, tak to je taky vyjádření k tomu všemu. Tak. Vyšel nám tady pohyb, takže tady to vnímám líp ten balíček nebo ta varianta než v tom prvním, protože tady už to jde opravdu jakoby do pohybu v tom červnu. Něco se rozpohybuje. Zdravá výživa. Tak tady je to i o tom, že už najíždíte na zdravou výživu. Ono je to taky o tom, co přijímáme, tak pak se i tak cítíme, jo? Takže i energeticky. A máme tady lásku. Sice otočeně, ale tam je. Prostě tam je, jo? Což je dobrý. A je zajímavý, že v tom prvním balíčku nám taky vyšla láska, jo? A vlastně láska nám tady byla potvrzená už taky i v těch předešlých kartičkách. Takže jde to do pohybu. Jde to do pohybu. To bude hustý asi pro vás v tom červnu. Koukám. Věř. Důvěřujte se. Řekni, co si myslíš opět. To nám vyšlo i v tom prvním balíčku, tak to je zajímavý. Akorát v tom prvním to bylo otočeně. Tady ne. Tady je to jako je to i o upřímnosti, ale opravdu jakoby buď vy, nebo ten protějšek to řekne. Modli se. Závazek. Někdo tam má závazek. A možná se bude z toho chtít dostat.
a uvědomění si vyšší vzdělání. Přijde si na to, zastaví se a uzdravení. Tak to je ale hezký. A neustupovat, jo? Takže dochází tam k uzdravení, opravdu. Může tam taky běžet o příběh takový, že jste poznali někoho, například ženatýho, a ten ženatý se to bude snažit změnit v tom životě, protože poznal vás. To mi tam teď ještě cinklo. Jo, pro někoho. Není to pro každýho samozřejmě. No, takže a pro vás speciálně, protože tady se mi líbí, že už to jde fakt do pohybu, tak bych tam dala takovou radu pro vás, nebo vzkaz. Naslouchej druhým. Ještě jednu. Vydej se za svým cílem. To je pěkný, ne? A ještě jednu. Dovol svému vnitřnímu světlu zářit. Takže, co k tomu dodat, že? Tak jo, tak já si jdu na ty flaštičky. A těším se zase příště, jo?